Ke své práci jsem se dostala, jak už to většinou bývá náhodně, a to při mateřské dovolené, když jsem hledala nějakou oblast, kde bych mohla nastoupit na zkrácený úvazek. Nechtěla jsem ambulantní část, ale chtěla jsem někde, kde bude nějaká flexibilita časová. Dělala jsem 12 let na transplantační kardiochirurgii jako árová sestra. Jak když máte porovnat práci sestry v nemocnici a v terénní péči? To je nesrovnatelný. Tam je tolik benefitu a výhod pro domácí péči. Jako jeden z nich bych mohla mluvit právě o té časové flexibilitě, že nemusíte nastoupit brzy ráno a neskončíte za 12 hodin. Potom, že vidíte třeba východ slunce právě proto, že jste v terénu, jste venku a nejste zavřená mezi 4 stěnama. Kam se práce v terénní péči dostala za posledních 5 let? To bych řekla, že jde až mílovými kroky kupředu. Úplně před 5 lety jsem ani netušila, že něco jako domácí péče existuje, protože jsem to měla spojené jako pečovatelské služby a zdravotní služby jsem vůbec nevěděla, že něco takového je. Co se vám na té práci nejvíc líbí? Na té práci nejvíc ta rozmanitost tím, že my neděláme jenom například odběry s biologickým materiálem, ale děláme infuzní terapii, stomie, převazy defektů, teď nově se rozjíždí peritoneální dialýza, snažíme se pacienty mít na umělé plicní ventilaci, což je prostě boom v dnešní době a myslím si, že to jde strašně kupředu až mílovými kroky ta domácí péče, co se týče specializovaných výkonů. A jak se vzděláváte? Protože je to tak strašně rozmanité, tak je potřeba, aby jsme se vzdělávali neustále. A snažím se dělat i pro sestřičky různé školení v oblasti třeba vlhké terapie nebo převazy stomií. Každý rok je vymyšlená nějaká nová pomůcka a je potřeba, aby jsme ty sestry vzdělávali, takže ty školení buď to probíhají u nás na pobočce, anebo aktivně vyhledávám tam, kde my můžeme se uplatnit a jít se podívat na to školení. Sestra v domácí péči, v terénní péči je, když přijde ke klientovi, čím? No, jestli se to tak dá říct, tak bych řekla někdy až i bohyní, protože my musíme toho člověka odhadnout, když ho něco trápí, když vidíme, že nám třeba otékají dolní končetiny, proč se tomu tak děje a ta sestra je tam hlavně sama za sebe. My tam nemáme celý ten tým těch lékařů a všech a musíme si v ten okamžik poradit. Co kariérní růst? No tak ten tady určitě je. Vy se musíte totiž specializovat na ne pouze jednu činnost, ale na několik činností. To znamená od převazu PIC katetru, po peritoneální dialýzy, kde musíte být proškolený, po třeba výměnu permanentních katetrů u mužů, anebo u sestřiček, které jsou třeba árového zaměření, tak výměny tracheostomických kanil s pomocí lékaře, s kterým také třeba spolupracujeme jako domácí péče. Co vás na té práci baví? Na té práci mě baví asi úplně všechno. Tím, že je to pokaždé něco jiného. Nikdy nevíte vlastně, co vás v té domácnosti čeká a co za výkony přesně tam budete dělat. Beru toho člověka jako multioborově, musím se podívat na to, proč se nám třeba nehojí, navrhnout léčbu, udělat odběry biologického materiálu a prostě zapojit mozek právě proto, aby jsme toho pacienta vyléčili. Jak chápu, že jsme součástí rodiny? Určitě každá sestřička je součástí rodiny, protože v té naší branži musíte řešit i věci nad rámec naší péče a práce. Toho člověka je potřeba nějak podpořit, hlavně psychicky, když si zjistíme, že nikoho z rodiny nemá a jsme vlastně jediný, jenom my za celý den, koho vidí. Takže za mě určitě jsme součástí rodiny. Pořád mě to nabíjí, ta práce a pořád jdu kupředu, protože každý rok objevíme něco nového, co je potřeba v té domácí péči ještě vyvíjet. Přijďte pracovat k nám do sestřičky se srdcem.